jednou jenom si. Jo. Končar zase bude plemený hřeb. Ano. Nebo ním to Hani? Asi na to nejsou zvyklí. Mám pary. Co ty tam děláš? To je tak všechno. Tady to jo. Mám Bacha, Peťo, tam jsou ty vlasy. Co říkáš, Sani? Já chcou jablíčko. No, jablíčko zase, ono se nepomám.